loading loot, 30%. Vidíš to, já už 40. jsem tady. Teď nikam neběhej. Já myslím, že asi můžu, tyjo. Protože jak v okamžiku, když někam poběžím, tak ty se spavneš v mý blízkosti. Já si právě nemyslím. Často nás to právě spavne jako v kus od sebe, víš? Jo, no to jo, no. To je pravda. No tak samozřejmě se prozlídně, ale nechodně nějaký třeba daleko. No to jo, no. Ale právě už se mi xkrát stalo, tyjo, že jsem někam běžel a pišta se třeba spavnil, tyjo, hodně blízko mě, tyjo. Když už jsem odběhnul od toho místa, co jsem... Tak uvidíme teď, když tam jsem, 3, 2, 1, teď. Už jsem tě tady někde zaslych. No, no, tady. Jo, vidím tě, dobrý. Ráda. Hele, heating pipe, tak dáme kolečko, ne, klasický, co? Jo, jo. Krát, já jsem si tady do toho kolečka zakomponoval jednu věc, a to je, že to tady střihnu takhle doprava a půjdem přes ten bunkr, tam může být paraport. Ty vole, já ho tady zrovna nemám, ten heating pipe, ty. Říkej, jak se tím, nemáš? Bunker Hermetic, vole, Scufflands, Sir... Jo, počkej. Sewer Manhole, jasně. Sewer Manhole, Hall Infants, Depot Hermetic Door. Takže tady je Depot Hermetic Door a nahoře je Bunker Hermetic Door. To jsem nevěděl, že tady je dvakrát hermetický dveře. To bude asi to, proč jsem tenkrát neutek. Viděl jsi to video, jak jsem tam utíkal? Jak jsem utek vlakem? Nepočkej, to jsem neviděl. No jak jsme šli všichni za ty PMCčka, tyjo. To jo, jsem... tohle, ne, já jsem to nedokoukal, já jsem to nechal. Ty vole. Neviděl. Já měl se ta ženej zadek, tyjo. Protože jsem věděl, že budu muset utéct vlakem, tyjo, jinak to nepůjde. Ale vždycky, když mám tu helmu, jako máš zrovna teď konty, tak ji prostě zahodím. No, lepší než nic. Pomůže, jasný, ale vole, zase píču slyšíš, jako. Já vím. Zrovna, to je úplně za píču tohle. Je to koupak, no. Jsem ho dá na automa, že není tak přemýšlený. Ale někdy, když jsem poslouchal, jak se o tom baví hráči, tak toho, tak jsem slyšel, že kolikrát i ten koupak prostě pomohl, tyjo. Hle, jako, musím uznat, že jednou mi život zachránil, jo. To mám i nahraný, myslím. Já jsem i koukal trošku na statistiky těch helm, a oni tam jsou i helmy, kde prostě nemáš napsáno armor class, ale je tam třeba vysoká pravděpodobnost sklouznutí kulky. Ano. Teď se zahnul nejproboha. No nevím, Probo. nevím. Byla taková ta černá, ty ono. Ale já si úplně na klíč. Tam nebude nějaký. Jo. Tyjo, tam je dobrý vědět, jak jste tam byli minule. To jsem vůbec nevěděl, že tam na té střeše může někdo být. Určitě. Ale to byl pěkný kill, jak jsem tam zabil, ty vole. Když jsme tam šli. Ty vole. Skav za náma. Tam a myslím, nejde. Že to je hráč, ty vole. Jsem. Jo, jde to. Počkej, tak to vyjdeš někdo jiný. No jasně. No tak ty komu by poběžel dovnitř, jakoby. Dovnitř jsem po těch schodech na té straně ode mě dál. Tam přiběh, ty vole, začal kolem mě, začal lidi mě mířit. Dívej se tam. Ne, já jsem mrtvej. Jo, ty jsi mrtvej. No. Zase pak musíš podívat na video, ty vole, já ho uploadnu. A kde byl? Přímo tam v díře v plotě. V díře v plotě? No, jak jsi tam odsud prošel, pro ten klíč. A ty jsi byl kde, jako? No, u ty díry. A on tam byl taky, jo? No on tam přišel, tyjo, ty jsi odešel k tomu a začal si lutit.
No a on tam mezi tím přišel, tak jsem začal říkat, že tyjo, přišel další hráč, tyjo, nejspíš, protože na mě divně to chvilku poskakoval, no. Já nevěděl, jestli střílet nebo ne, Jsem ty. čurák. Prostě se na to potom musíš podívat, no.